Hezký dobrý den všem sportovním nadšencům. Právě sledujete druhý díl nového pořadu eSport.cz s názvem V kurzu. Budeme společně mapovat zápasy čtvrtého kola fotbalové Fortuna ligy očima kurzového sázení. No a dnes je tady se mnou ve studiu redaktor deníku Sport a eSport.cz Martin White. Martine, ahoj. Čau, Kubo. Na začátek originální otázka, co ty a kurzové sázení. No, mám lepší formu, mám horší formu a většinou mám spíš to druhý, ale když už mi něco vyjde, tak už mi to občas vyjde dobře. A mám spíš tak, jako si tak sázím za pár korun, jako že mě to tak nějak baví, střídám to s fantazy, spíš sázím než fantazy. A mám to tak, že mám třeba nějaký období, kdy sázím víc a pak kdy třeba nesázím vůbec, takže je to opravdu takový pro mě zpestření příjemný. Když si na to vzpomenu. Radek, který tady byl v minulém díle, tak o něm se ví, že sázením prohrál i vlastní barák. Jak jsi na tom ty? Já zatím vlastně nemám co prohrát, protože mám ještě před sebou dalších 80 let hypotéky, takže je to v pořádku úplně všechno. Tím pádem pojďme rovnou na první zápas čtvrtého kola. No a musíme do Ostravy, protože Baník bude hrát s Hradcem Králové. Tedy domácí, kterým se vůbec nedaří, pod Pavlem Hapalem je to jedno velké trápení. Naopak otroci z Hradce Králové v zádech s novým stadionem rozdrtili doma České Budějovice. Jak vidíš tenhle zápas? To jsi mi dal teda pěkný úkol na začátek, protože pro mě je tento zápas jedním z těch nejvíce nevyzpytatelných v celém tom kole, protože víme, jak to v české lize chodí, co přichází po posvícení, a to posvícení hradecké bylo opravdu velké, ať už tím, že otevřeli ten nový stadion, nebo tím, jaký výsledek tam nastal. Baník, ten zase prostě musí, a Pavel Hapal obzvlášť. A myslím si, že na jedné straně bychom mohli čekat něco podobného, co přišlo v tom druhém ligovém zápase Baníku proti Slovácku, že by to Baník teda měl zavřít a aspoň teda nějakým způsobem to ukopat na 0-0. Ale hrát takhle druhý zápas doma před vlastními fanoušky ve chvíli, kdy vlastně opravdu už jakoby potřebujete vyhrát, to si úplně nedokážu představit, takže v tomto ohledu je to pro mě hůře čitelné. Baník, ono se to nezdá, ale má jednu z vyšších XG v rámci ligy, takže směrem dopředu to vypadá občas zajímavě. Tanko tam neproměňoval docela dost šancí. Na druhé straně jako ta hra Baníku směrem do defenzivy, hlavně při těch přechodech, ta se mi absolutně nelíbí a proti kompaktnímu Hradci je to voda na mlýn, takže kdybych musel říct, opravdu dal bys mi ten nůž na krk, tak bych řekl neprohrá Hradce. Dobře, tak já si za chvilku vyndám nůž a říkáš neprohrá Hradce. My jsme se bavili taky o tom, že bys to viděl na dvojitou šanci na remízu v kurzu 1,86, což znamená vlastně buď to remízu po poločase, anebo na konci celého utkání. Ono samozřejmě v Hradci Králové bavili jsme se o tom, že jasně porazili České Budějovice. Ale kdyby to v prvním poločase bylo 2-0 pro Budějovice, kdy tam Adediran měl dvě tutovky. Za začátku to vypadalo dobře, no. Nikdo nemohl nic říct, takže je to pravda, Hradec je pro mě taky takový jako nečitelný trošku. Zápas proti Plzni byl z jeho pohledu dobrý a zase vlastně se vracíme k tomu, že to je venkovní zápas, který Hradec zvládl, takže vlastně on i venku bude silný. Dá se to asi nějakým způsobem čekat. Na druhé straně tam asi třeba proti těm Budějovicím taky hrálo roli to, že se hráči s tím stadionem ještě zžívali a prostě byly to pro ně určité nervy. Budějovice toho dokázali využít. Myslím si ale opravdu, že když se na to podíváme, tak ta dvojitá šance na remízu, já vycházím prostě z toho, že Baník opravdu bude chtít vycházet ze zajištěné defenzivy, přece jenom bude chtít jít, oba týmy budou chtít hrát na protiútoky a to mi prostě hraje, i když se vlastně podíváme na ty celkově výsledky ze začátku sezóny u těch týmů obecně, tak vidíme tam dost často, že třeba ten první poločas skončil nějakým bezbrankovým výsledkem a něco podobného bych čekal i tentokrát, že by se buď ty týmy tedy mohly rozejít smírně na konci nebo aspoň v tom poločase.
Dobrá, tolik tedy Ostrava. Pojďme se přesunout do Baťova města. Do Zlína totiž přicestuje Liberec a Zlín už nám ukázal v této sezóně, že výsledkově dokáže potrápit i obě pražská S. Naopak Liberec po tom prvním kole, kdy hrál velmi sympaticky, tak přišlo trápení. Nečekaná remíza v Mladé Boleslavi na základě toho průběhu utkání a potom i trošku smolná prohra doma s Bohemkou. Tak jak vidíš tady šance Ševců a Slovanu? Tak to je druhý zápas, u kterého si mi trochu přitížil, protože ten je pro mě taky velmi nevyspětatelný, zrovna ne, ale Zlín v těch zápasech se Sláví a se Spartou zůstal hrozně dlouho jakoby v tom zápase, jo? Že ještě měl naději na nějaký dobrý výsledek, ale řekněme si na rovinu, že zvlášť proti Slávii to bylo skoro zázrak, že tam Slávia nedokázala v prvním poločase střelit branku, tam třikrát trefili tyč, podrželi, úžasný dostal, ten měl myslím, že 13 zákroků v tom celém utkání. Zlín prostě zůstal akorát nalezlý na vlastním vápně. Z čehož ale pramení i to, že třeba ty soupeře nedostávají do tak strašně kvalitních šancí, že Slávia si musela hodně pomáhat třeba střelami ze středních vzdáleností, když si vzpomeneme na tu úžasnou dělovku Provoda. Takže pro Liberec to taky může být trošku těžší se tam dostávat. Jo? Víme, že vlastně Liberec Tuptou nebo Frýdkem rád útočí do otevřené obrany a tohle by mu nemuselo úplně 100% vyhovovat. Myslím si, že tam v tom zápase obecně můžou být rozhodující standardky, protože oba týmy špatně brání standardky, byly v tom vlastně nejhorší v lize v minulé sezóně a nemám pocit, že se v tom vyloženě extrémně zlepšili. Liberec teďka takhle inkasoval, Slavia takhle zase byla v minulém zápase neustále nebezpečná. Liberec ty standardky umí využívat lépe a proto bych si třeba myslel, že toho dokáže využít i v tom zápase. Zajímavé je, že mezi těmi oběma týmy nebývá moc remíz. V těch zájemných duelech, ale cítím z toho tak nějak, že by třeba dlouho ten stav mohl být v tom utkání remízový, že Liberec, který nemá třeba tak dobrou ofenzivu, samozřejmě jako Sparta a Slávia, protože nemá takové možnosti, navíc teďka vypadl Plechatý, takže to bude určitý zásah do toho vyvážení balonu, do toho systému jako takového, takže třeba ještě v čase po hodině hry by třeba mohl být nějaký remízový nebo bezbrankový stav, tam je na to celkem pěkný kurz. Ano, jak jsi říkal, tak tvůj hlavní tip je, že v čase 60:00, tedy po hodině hry, bude remíza na Zlínské Letné v kurzu 2,61. Já se ale pozastavím ještě možná u těch standardek. Říkal jsi, že oba týmy zahrávají špatně standardní situace. Že je brání. Že špatně brání, tak co třeba takhle gol hlavou v zápase? Pokud na to jde vsadit, tak si myslím, že by to byla velmi zajímavá příležitost. Víme, že Matěj Chaluš je v tom velmi silný, takhle skóroval i z velmi těžké pozice. I když to bylo z hlouby pole a takovéhle standardky se třeba těžko proměňují, tak si tím Liberec opravdu dokáže pomoct a je to jedna z jeho velkých zbraní. Tam má docela dost jako vysokých hráčů. Tolik tedy Zlín a Liberec a přesuneme se na sever Čech. Na Jablonskou Střelnici totiž přijede Sparta. My už dneska víme, že Sparta uhrála v Kodani v předkole Ligy mistrů remízu 0-0. Jak se podle tebe může projevit ten náročný zápas v Dánsku na tomto ligovém utkání? Já bych čekal, že to Sparta prostřídá do zápasu v Jablonci. Prostě některé opory si musí odpočinout. Myslím si, že třeba Filip Panák, to je jedna z těch hlavních postav. Teď, když nebude dost možná hrát Asger Sørensen, uvidíme, jestli to byl svalový problém, nebo spíš opravdu křeč, o kterém mluvil Brian Priske. Každopádně si tuším tak nějak, jako, že ta středová řada by mohla doznat nějakých změn. Myslím si, že určitě, kde se to dá čekat nějaké změny, tak jsou křídelní prostory. Lukáš Hraslín, aby byl fakt jako v topu na ten zápas s Kodaní, tak bude střídat. Birmančevič nebyl tak strašně úderný, takže tam si třeba opravdu dokážu představit Karabec, Minčev, třeba nějakou takovouhle spolupráci. Pešek tam vlastně taky přišel v Kodani na hřiště. Zase si nemyslím, že Sparta těch změn může dělat strašně moc, že to jí hodně jako rozhodí už ten systém. Takhle vlastně jsme ji neviděli hrát, že by dlouho, že by jako výrazně prostřídala. Na druhou stranu myslím si, že Sparta bude, zvlášť když prostřídá, tak bude chtít se odpíchnout od pevné defenzivy. To je něco, na co bude chtít navázat, to je něco, z čeho bude chtít vycházet.
a Jablonec nedává moc gólů, má nízké XG, víme, jakým způsobem k tomu přistupuje trenér Radek Látal. Jako mám z toho takový jako dojem, že tam i vlivem těch změn na Spartě a vlivem toho, že Jablonec taky si bude chtít pomoct jako hlavně od té defenzivy, tak uvidíme spíš takový urputný zápas a třeba méně gólů. No, tvůj tip je na tenhle zápas, že padnou maximálně dva góly v kurzu 2,1 v tuto chvíli. Což je hodně nízký kurz vlastně, když si to tady vezmeme. Takže jako myslím si, že i bookmakeri to takhle mají asi trošku nastavený. No. Co bys řekl ty? No tak já bych se k tomu asi přiklánil, že obecně Sparta, jak si říkal, protočí to, ale Brian Priske nemá úplně za stolik, kde brát třeba jako Trpišovský ve Slavii. Na druhou stranu Jablonec musí. Oni potřebují ty body uhrát, i třeba proti Spartě chytit se. Takže určitě bych se k tomu přikláněl. Já teda nevím teďka, jaké jsou kurzy třeba na to, že padne 1 až 3 gólů, asi o dost nižší, ale na takzvanou plachtu, jak se říká, nebo na doplnění kombi tiketu, proč ne. Tolik tedy Jablonec a Sparta a přesuneme se do Vršovického Dělíčku. Klokani z Bohemians totiž budou hostit Slovácko. Tedy ti Klokani, kteří se zvedli v posledním ligovém kole a šťastnou výhrou získali 3 body v Liberci. Dalo by se říct tedy, že mají za sebou tu černou minisérii z Bode Glimt. Co ale Slovácko? To zatím proplouvá zase začátkem sezóny tak nějak nenápadně. Já pokaždé tady opakuju, že je to nejstarší tým ligy. Může to mít nějaký vliv na ten zápas s Bohemkou? Určitě. A myslím si, no, možná nenápadně, pro mě docela nápadně, protože třeba ta prohra se Sigmou byla hodně nečekaná. Sigma vyhrála nad Slováckem po dlouhé době. Tam bych opravdu čekal, že hlavně v domácím prostředí, že Slovácko bude velmi silné a bude si schopné pomoct. Ale když jsem viděl některé to počínání, hlavně v obraně, jakým způsobem třeba došlo k těm gólům, tak to pro mě bylo dost alarmující a vlastně mě to vedlo i k tomu mému typu, protože mám z toho takový pocit, že Slovácko je takové toporné ze začátku sezóny, že tam třeba některé ty rychlostní nedostatky, pokud se dostanou ty hráči pod tlak, tak jsou znát. Odháněl tam, dával perfektní gól právě po tom, co vytvořil tlak. Tuším, že to bylo na Havlíka, teďka nechci kecat, ale s tou nějakou, jako řekněme, obratností, když tam přelétl nějaký centr, tak měl problémy teďkon jako i Hofmann s Kadlecem. Takže mám z toho pocit, že Bohemka, která je velmi silná při standardkách, si může pomoct tímhle s tím způsobem, anebo pokud spustí vysoký pressing na tu rozehrávku, tak třeba by tam někdo mohl zaběhnout podobně jako Odháněl a úplně se nabízí Jan Matoušek, který sice nedává třeba v lize tolik gólů, proti bodu střílel do brány norského soupeře a myslím si, že tam by třeba se dalo sedět na to, že dá gól. Ano, tvůj tip je teda, že rychlonožka Bohemky Jan Matoušek vstřelí gól. V době, kdy natáčíme tento podcast, tak ještě nejsou kurzy na střelce. Nicméně ty jsi říkal, že obrana Slovácka je toporná. Na druhou stranu, když je věkový průměr slovácké defenzivy 40 let, tak to je zase jako dobrý pohyb. Ne, já se nechci dotknout Michala Kadlece a spol, ale spíš je to pro mě obdivuhodné, jak se drží vlastně i Reinberg, Daníček, a pořád jako hrajou vysoký standard. Jo, to samozřejmě, ale myslím si, že tohle to bude pro ně jako velký test a pokud po těch 4 zápasech budou mít, tuším, že to vlastně budou jenom 3 nebo 4 body, tak to je vlastně taky docela alarmující na klub, který chce hrát o Evropu, stejně jako Bohemka. Bohemka, ale jako taky si to nenatírejme úplně na růžovo, jako mě se úplně nelíbila herně ve všech těch zápasech, co jsem ji viděl, takže má taky problémy v defenzivě, podle mě to Slovácko jim taky může utéct, ale viděli jsme, že v těch posledních zápasech jsme tam viděli spíš zápasy, ve kterých padlo méně gólů, takže bych čekal nějaký takovýto tuhý zápas. Dobrá, přesuneme se do města automobilů, protože v Mladé Boleslavi se představí Slavia. Je to tedy ofenzivně laděné domácí mužstvo pod vedením Marka Kuliče versus tank ze Slavie, tým, který dlouhodobě asi předvádí, řekněme, nejkrásnější fotbal v české lize. Shodneme se, Martine, na tom, že tohle je šlágr kola?
Určitě. Já se na to moc těším, jsem fakt jako zvědavý na Mladou Boleslav. Když vidím to obložení v našem studiu, tak se mi vybaví obložení kolem střídaček na Boleslavském stadionu, který letos bývá víc zaplněn než normálně. To je kvůli tomu, že tam teďka přišel Marek Kulič, zdejší legenda. A pozor, v prvním kole přitom, když Boleslav hrála doma s Libercem, tak byla Škodovka na dovolené. Celou závodní dovolená, takže možná by tam byli lidi na střeše. Možná by, přesně tak, možná by tam měli dělat dovolenou furt, aby zaplnili stadion. No každopádně, jako ten tým vypadá dobře. A jako teďka proti Liberci, když byli schopní v deseti, potom co neproměnili penaltu, prohrávali po poločase 0-2, stejně to srovnali na 2-2. Vypadají velice zajímavě, mají jedno z nejvyšších XG v lize, mají i vysokou kvalitu těch šancí, což se projevuje třeba na metrice XG na střelu. A po Spartě mají zase na druhou stranu nejnižší počet očekávaných gólů vlastně v obraně a taky nepouštějí soupeře do tak kvalitních šancí. Jak víme, že vlastně Slavia tady s tím mívá problémy, že pokud s proměňováním šancí, takže a má tam velmi rychle hráče, kteří dokážou utéct za obranu a víme, že třeba tohle to přesně Slavia dělalo v minulé sezóně problémy, když si tam někdo zaběhl Kušej, když bude třeba údernější v ofenzivě, tak může být velmi zajímavý. Mně se tam líbí i ostatní, třeba ti mladší hráči vepředu, Ladra, teď vlastně tam byl i Mareček, taky jako fakt předvěl zajímavé věci, takže jako nevím, jak dopadne samozřejmě zápas Slávie s Dniprem. Pokud ano. Třeba vyhraje Slávie vysokým rozdílem, tak se odšpuntuje a třeba může hrát velmi dobře i proti Boleslavi, ale pokud by si do Košic Slávia vezla nějaký neúplně stoprocentní výsledek v vozovkách, tak si myslím, že tam může dojít k tomu, že třeba v Boleslavi se dočkáme nějakého překvapení a jako jsem na to zvědavý. Já bych dokonce možná i vlivem toho, že vidím jako ty vysoké kurzy na třeba i neprohrou bolky, což jsou vlastně dvě možnosti, jak ten zápas může dopadnout, tak bych se toho možná nebál i třeba nějak soulíčko si zkusit výhru jako bolky. Tam je ještě důležitá statistika, že Mladá Boleslav 15 zápasů nedokázala porazit Slávii v řadě. Dokonce teďka remizovali, ale předtím to bylo 14 zápasů, kdy nezískala proti Slavii ani bod. A já mám takový pocit, že už jako je na čase, že se ta statistika někdy i prolomí. Tak uvidíme, protože tvůj hlavní tip je opět dvojitá šance, tedy remíza buď to po poločase, nebo na konci zápasu, ale jak už jsi zmínil, nebál by ses možná za menší peníz ani neprohry, nebo dokonce výhry ve městě automobilů domácích. Zkusil bych to. Minimálně jako bych to zkusil, protože prostě za zkoušku člověk nic nedá. Maximálně nějaké vlastně, ty peníze. Ano, přesně tak. Tak, to byl šlágr čtvrtého kola Mladá Boleslav Slavia a přesuňme se na Hanou do Olomouce, kam přicestují Teplice. A je potřeba dodat, že Teplicím v této sezóně se dávají velmi složitě góly. Na druhou stranu, na Andrově stadionu je doma Lukáš Juliš. Překvapuje mě, že kurz na Olomouc je tak nízký, 1,56, a přesně bych toho využil i v těch kurzech, které jsou na zápas velmi zajímavé. Je to možná ten zápas, který bych jako sázkař, na něho bych koukal nejvíc. Si myslím, že jsou tam velmi zajímavé možnosti. Olomouc hraje podle mě nadplán, protože třeba v tom prvním zápase proti Spartě mi vlastně přišla hrozně nezajímavá záloha, mi přišla taková nějaká mdlá, ťapavá. Na druhou stranu proti Slovácku byla dobře takticky připravená, ale že by mě to nějak jako strašně vzalo. Jakože se na to dobře nekouká, chceš tak říct. Jako neměl jsem z toho takový ten pocit. A teďka proti Karviné, tak tam zase Karviná dávala strašně moc prostoru Olomouci. To byly neuvěřitelné individuální naivní chyby v bránění a to si myslím, že Teplice, které jsou jako velmi, velmi pevné v defenzivě. Takže nic takového proti Olomouci nepřipustí. Zajímavé z tohoto pohledu je i to, že oba týmy jsou dole mezi čtyřmi nejhoršími v úvozovkách týmy v rámci očekávaných gólů. Vedou si i nad plán třeba ve sbírání bodů, takže tam bych opravdu čekal málo gólů v tom zápase.
Ty máš obecně jako hlavní tip na tenhle zápas remízu v krásném kurzu 4,25. To je opravdu vysoký. Je. Já jsem si taky říkal na začátku, když jsme dávali dohromady ty kurzy, že Olomouc prostě nemůže být takový favorit, byť hraje doma. 7 zápasů Teplice neporazila. No to je další ukazatel, že evidentně na tým ze Stína Del úplně neumí. A možná bych se ještě otřel o hráče, který v Teplicích možná roste pro velký fotbal, a to je stoper Chaloupek. Co na něj říkáš? Já jsem jako z něho nebyl tak strašně odvařený třeba v těch minulých sezónách, ale je vidět, že třeba v Teplicích dávají prostor mladým hráčům, i když třeba v ostatních týmech by nad nimi mávli rukou, a že ta soustavná práce, že to obouchávání mladých hráčů mezi elitou se prostě vyplácí a že v Štěpánu Chaloupkovi opravdu je něco zajímavého. Přiznám se, že teďka jsem Teplice neviděl tolik hrát na začátku sezóny, abych ho mohl soudit víc, takže opravdu se na tento zápas těším i podívat se na něj, i když to třeba nebude nějaká lákavá podívaná, ale z pohledu té obrany tak je vidět, že Zdeňko Frtěla dělá výborné věci na Stínadlech. Tak v Olomouci sice tolik gólů náš expert Martin White nepředpokládá, teď se ale přesuneme do Pardubic, kam zavítá Karviná. A je to souboj dvou týmů, které řada odborníků pasovala na aspiranty sestupu. Zároveň je to ale souboj dvou trenérů, Radoslava Kováče a Tomáše Hejduška, kteří vyznávají ofenzivní filozofii. Bude to tedy gólový uragán, Martine? Já to očekávám. I když je to vlastně na papíře zápas o záchranu. Jo. To si vlastně řekněme na rovinu, že i podle těch výsledků a výkonů obou týmů, tak je tam opravdu hodně na čem pracovat. Do ofenzivy to vypadá velmi zajímavě, ale když si člověk vezme ty defenzivní výkony obou týmů, teď vlastně i v těch minulých zápasech, tak to opravdu nebylo vůbec nic dobrého. Pardubice, i když to prolomili až za stavu 0-5, tak konečně prolomili to gólové čekání, vstřelili 2 branky. Karviná má velmi, velmi naivní bránění, jak jsme si teď řekli, proti Olomouci to bylo vidět, proti Bolce taky. Ale oba týmy mají hodně mladých hráčů, kteří ještě podle mě v této fázi sezony vůbec nebudou přemýšlet nad nějakým záchranářským duelem. Takže Karviná bude silná vlastně z přechodu do útoku, které dávaly Pardubicím obrovsky zabrat i z těch standardek, ve kterých vlastně teďka Karviná udeřila. Takže myslím si, že oba týmy budou mít spoustu co ukázat a že uvidíme jako fakt pěkný fotbal a čekal bych fakt hodně gólů. Tvůj hlavní tip ostatně je, že v zápase padne 4 a více branek v kurzu 3,18. Takže k tomu asi bylo řečeno všechno. Plus bych tam ještě přidal, že oba týmy jsou hodně herní, málo faulují. Jsou tam samozřejmě výjimky, ale tady bych fakt nečekal, že uvidíme nějakou šílenou řežbu. Jo? Jako, to vidíme třeba i v zápasech týmů, kde mají, přiznejme si, jako víc takových jako fanatických fanoušků nebo prostě nějakou větší historii. Pardubice s Karvinou nic takového extra jako nemají a jak jsem říkal, ještě čtvrté kolo nenahrává úplně tomu, aby oba týmy byly tak strašně jako nastavené na nějaký boj o záchranu. Karviná furt jede ještě na nějaké vlně té nováčkovské euforie, takže opravdu bych čekal třeba, jak bývá takový ten threshold těch 22 faulů, tak bych šel pod něj, kolem 20 třeba max. Nejmenu. Dobrá. To byl východ Čech, no a zlatým hřebem dnešního dílu bude zápas v Českých Budějovicích, protože tam přijede Viktoria Plzeň, souboj dvou týmů, kterým se úplně nedaří, tedy se týče domácích, tak to můžeme podtrhnout dvojitou tlustou čarou. Na druhou stranu Plzeň vypadá to, že se zvedá, tak myslíš si, že tohle bude snadné sousto pro Viktorku? Ne. Já si myslím, že zvlášť teďka, s kým to hraju, Gzira se jmenuje ten tým? Gzira. Z Malty, Gzira. Ano. Takový ten mým s Mikšekem, teďkon hustný. Já musím říct, bývalý reprezentační trenér Malty, Dušan Ficel, se nechal slyšet, že Plzeň dá Gziře 6 a dobře se naladí. Uvidíme. Já jako, když jsem viděl tu ofenzivu Plzně, tak bych úplně tomu nevěřil. Na druhou stranu oni byli třeba schopni dát 3 góly, i když ve 3 poločasech Kodani. Takže něco tam určitě je, protože ta příprava, jako hodně lidí říkalo, že se jim povedla.
Budikám se vůbec nedaří a ta defenziva je tam opravdu mizerná, hrají hodně naivně, vysoko, mají tam hodně ofenzivních hráčů vlastně v rámci té sestavy, chybí jim větší zajištění z toho středu. Pokud teda se opravdu ta Plzeň něčím nakopne, tak bych čekal, že tam skóruje. Na druhé straně ani ta defenziva Viktorie není úplně stoprocentní. Teď vidíme, že třeba dostávají šanci mladí stopeři, což jsem strašně rád, Paluska, Hranáč, ale s mladými stopery, třeba za už nějakého možná rozhodnutého stavu, to nevím, můžou třeba dělat i nějaké chyby. Můj takový hlavní tip je, že by oba týmy v tom zápase mohly dát gól. Ano, a ten tip je podpořen kurzem 1,57, což není úplně z nejvyšších kurzů na tuto možnost, co si budeme povídat, protože běžně se to pohybuje třeba kolem 1,7, 1,8 a tak. Na druhou stranu bookmakeri asi přemýšlejí podobně jako ty, protože co si budeme povídat, České Budějovice směrem dopředu, oni zase nehrajou zas tak špatně. Jo. Není to špatný vůbec, ale samozřejmě tam je problém s tím proměňováním šancí taky a to je pak hrozně znát, zvlášť když třeba některé ty šance neproměníte a nemáte se o co opřít v té defenzivě. Teď si asi určitě jako spoustu věcí museli vyjasnit, jakým způsobem pokračovat dál a pro ně je to taky strašně důležitý zápas, protože vlastně pak je čeká, tuším, že Bohemka, Sparta, nevím, kde chtějí sbírat ty body a proti Plzni je moc nezbírají. Tam se, když se člověk podívá na tu historii, tak to tam taky není úplně jako stoprocentní z pohledu Budějek. Někdy tam ty remízy dokázali ukopat, ale nevím, jestli jako oni budou chtít hrát vyloženě tady tímhle způsobem, že najednou přišel tu jivo 180 stupňů. Nemám pocit, že ty trenéři jsou takhle úplně naladění. Takže furt mám z toho takový ten pocit, proto bych právě šel do toho typu, který jsem tam nahodil. Výborně. Tolik tedy 8 zápasů čtvrtého kola Fortuna ligy. Představ si, že máš všech těch 8 hlavních typů a který bys vypíchl, který je ten nejhlavnější, že bys si řekl, tak na tohle bych možná poslal i barák. Který teda nemáš, protože platíš 80 let hypotéku. Já jako doufám, že tohle to neuslyší moje rodina, takže už teď se loučím, ale Olomouc Teplice vypadá jako takový jako sure bet. Těch minus 2,5 gólu. Výborně. Tak Martine, já moc děkuju, že jsi přijal pozvání do druhého dílu pořadu v kurzu. Já zase děkuju za to pozvání. A my vám přejeme tedy hezký zbytek dne a hlavně mějte šťastnou ruku při sázení. Buďte v kurzu.